down. Skull down. Druhý low down. Jenom demo. Hatím. To není demo, ne? Je to demo? Je to demo. Okay. Dostal za kill za demo. Písička je demo. Fuck it. Jsi chtěl vidět, vole. To píči. Já bych to chtěl vidět, co se stalo. Tak kepa aspoň vyšší. Já to kepa. On to udělal z pěti trapů? Ty pičo, ty vole. Ne, to hlavně.